Jsme na ně zvědaví, 90 cm znamená pro poníka, jako je stázka, parkour, tuším stupně L. Hrozilo. Tak, kolmáček, který tam byl při opracování jako začarovaný. Stázka. A tak jestli jsem viděla dobře, tak tam minulý skok. Takže 4 trestné body. Chyba, taky po podklouznutí. Takže 8 trestných bodů. Stázka. A my to taky víme, že ono si nezažila, ona dovede velice dobře vyhazovat, je strašně tvrdohlavá, jo, ale prostě s dobrým městcem, Markétka je opravdu s ní perfektní. Zkouší teďka už jako míň, ale pořád zkouší. No. A přitom to je po Fjordovi. Langoš je vlastně polobrácha po Velšovi, no fakt dřevorubec, jak má vypadat, jo, a prostě to jeho segra od Boha. No. Tak a na třetím místě Parom Knížické chalupy. Takže ta paní, která tam teďka přebírá, že podrží ty ceny, tak to je ta paní, která pro vás připravila tu keramiku. A kdybyste třeba potřebovali věcní ceny na vaše soutěže a tak dále, tak určitě, když se ozvete, jo.